Dobrý den, sledujete čtvrteční odpolední zprávy na Primě. Jsem ráda, že jste si je nenechali ujít a vítám vás u nich. Policejní razie kvůli státním dotacím mířícím do fotbalu pokračují. I dnes policisté zasahovali na řadě míst, například na pražském magistrátu. Předseda fotbalové asociace Miroslav Pelta je od rána u výslechu. V noci kriminalisté prohledávali i jeho dům. Naše štáby byly u toho. Je to jen několik málo týdnů, co nám politici slíbili, že nám zajistí levnější volání a data prostřednictvím novely telekomunikačního zákona. Jenže proces začíná nebezpečně drhnout, a to hned ze dvou stran. Hladké schválení ohrožují jak poslanci ČSSD, tak opozice. Kdo to zdržuje, ví Karolina Hošek. V jednom z bytů v Plzeňské Kolárově ulici se včera střílelo. Na místo okamžitě vyrazili policisté i záchranáři. Jednalo se o rodinné drama, které skončilo tragicky. Co se v bytě mělo odehrát, zjišťovala Kateřina Lang. Už třetí den se česká politická scéna zmítá ve vládní krizi. Prezident Miloš Zeman dnes na Hradě přijal vicepremiéra Pavla Bělobrádka, po něm pak i premiéra Bohuslava Sobotku, který měl prezidentovi předat svoji demisi. Jak se ale ukázalo, přijel s prázdnou. Přímo na Hradě je i náš reportér Josef Mádle. Pepo, hezké odpoledne. Víš už, jak schůzky s prezidentem dopadly? Sestra vévodkyně Kate Pippa Middleton se za pár dnů provdá. Své ano řekne miliardáři Jamesi Matthewsovi. Svatba bude obrovská a nebudou na ní chybět ani slavné tváře. Kolegyně Pavlína Holbová zjišťuje detaily. A to byla tečka odpoledních zpráv. Děkujeme, že jste se dívali a na viděnou zítra.